Nejde, já nevím, jak oni to dělají. Dělej. Tak to když na chodě. No. Ne. Stránky, ty vole, ty. Mě se bez tak jako ne, já mám takový video, kde se seká. Dělej. Ukaž. Kde si ostru jako my, ne? Já nevím, třeba ráno. Teď já to nevím. Počkej, a tady to telefon, ukáž to. To nevím. No, jenom takhle, vole. Těma. Já neměla hlavu, tak takhle. Jsem dělala hlava. Jo. To nejde. Já už si pletu, to nejde. Já se pletu, já to nevím, ale... A teď s tou rukou tak. No a s tou rukou pojď. Tady koník nám to ukáže. Tome, dělej. Dělej, stejně už tam si vole. Já to neumím. No co mám dělat, taky nedělej to. Ne, to vítáme. No, jak to umí. Ne, dělej tak to ne. Jo. Ty pičo. Tak s koněm, jo, Věro. Jak máš krásnou No, je fajn, jak to Co? Já to neumím. Jak to začne? A já nechci. Bez trafní. To máš takový tanečník. Bacha. Tak sama tancuj. Ukaž sama. Takhle musíš nohu napřed. Ty máš nový telefon. Ty máš nový telefon. Nebo ne? Ta rašenka už nefunguje. To nevidí, jak se říká to video. Ne. Pojď, nech se sama tancovat, pojď. Buď mi ten míč. A Nikola nám teďka zatancuje. Pojď, Nikolo. Dělej, ukaž se. Dělej. Dělej, ne. Klíč. Tak to fakt nevím. Dělej, tancuj. Ale šup, jedu. Dělej. A teď ty to má, dělej. Vytáhne někdo. Jo, dělej. Já neumím. Tak. Začínám doma. No. Ty pojď ty. Ne, já nemůžu. A jinak. Hoppa, Gangnam Style. Ahoj. Ne, tam ne. Dobrý den. Celý den.